nakousnul, že jsme se rozhodli jako výstup z toho pozorování nebo rekonstrukce z dne našich respondentů použít nějakou časovou osu ve formě PowerPointové prezentace. A můžu vám ukázat naše respondenty, protože nám to nedovolují naše vlastní kritéria, ale nějak nás nenapadlo prostě chtít podpětný souhlas, že to budeme ukazovat na univerzitách. Ale třeba se to ještě zní. Je to dobrá A ukážu vám něco vlastně, na čem jsme se inspirovali. Já jsem před lety spolupracoval na redesignu český L. A dostal se mi do rukou vlastně materiál z redesignu jiných vlastně národních mutací. A jedna z těch mutací, kterou dělali v Británii, tak ta se mi líbila strašně moc. A zjistil jsem potom i, že ta autorka toho redesignu potom vlastně zveřejnila jako case study dvě časové osy jejich dvou respondentek, což mi přijde strašně dobrý. Tohle to není reálná postava, jo. To je opravdu potom jenom vlastně jak v podstatě jako persona, jako archetyp, nějaký reprezentant cílové skupiny. Takže si představte, že máte respondenta, v tomhle případě je to nějaká Stefanie, a přemýšlím, co ona dělá. Jo, ona je dekoratérka výloh. Jak se kumčka, aranžera. Oni udělali v podstatě to samé, co bych chtěl jako dlouhodobě dělat v seznamu etnografický výzkum a já. Že jako výzkum, místo nějaký složitý zprávy, používají slideshow a na té slideshow jsou zachycený klíčové momenty té osoby vlastně v průběhu dne. Takže ráno je 8 hodin, ta se má, teprve snídá, takže snad prý, ta se nemusí stávat tak brzo. Potom o kus dál už musí vědět vlastně, jak se bude oblíkat, tak předpokládám, že celou dobu byla v nějakém pyžamu nebo v čem, tak teď se jde podívat, jak je venku, zjišťuje to na počítači, což je docela důležitý. Toho starýho metra se moc nalepíte, je to opravdu poměrně starý výzkum. A o pár minut dál prostě už ví, chodí se podívat na BBC, a pak se jde podívat, kde bude aranžovat tu výlohu, takže použije Google mapy. A aby se celý den nenudila, hlavně třeba když na něco bude čekat, nebo když se bude někde převážet, takže potřebuje se sebou vzít svoje oblíbené písničky. Ježišmarja na eBay momentálně vrcholí je aukce o věc, kterou chce, takže musí okamžitě zvednout svoje nabídky a může pokračovat. A tímhle způsobem chceme prezentovat ten den těch našich respondentů taky. Je to pro nás docela zajímavé, protože hnedka už po pár pokusech s těma našima respondentama jsme zjistili věci, které bychom dlouhodobě vlastně nebyli schopni jinýma metodama získat nebo zjistit. Třeba dneska je poměrně skloňovaným termínem mobilní kontext. Lidé vám řeknou, že weby se primárně mají dělat nejdřív pro mobily a teprve potom pro velký počítače. A říkají vám, že existuje mobilní kontext. To znamená, že člověk je někde venku a jelikož je venku, tak buď nemá moc času, nebo má pomalý připojení, za který třeba hodně platí. Navíc je třeba neschopný na tom telefonu se dlouhodobě něčemu věnovat, potřebuje stručné informace, zajímají ho věci, které se vážou v lokalitě, třeba kontextově a podobně. A my jsme zjistili, že ten mobilní kontext u nás není tak úplně vlastně jako důsledný, protože naši respondenti velmi často používají mobil ve formě nějakého smartphonu k jednomu prostému účelu, aby obcházeli firemní zákazy. Když budete pracovat v nějaké velké korporaci, dřív nebo později zjistíte, že na některé svoje oblíbené webové stránky se nemůžete ze svého počítače dostat, protože je někdo zaříznul na firewall. A jelikož na ten Facebook budete chtít chodit, tak si pravděpodobně koupíte nějaký levný smartphone, k tomu smartphonu si pořídíte nějaký tarif SUV. A ve chvíli, kdy budete v práci se chtít podívat na eBay, na nějakou aukci, na Aukro, když budete chtít jít na Facebook nebo na nějaký poměrně jako hodně běžné stránky, tak zjistíte, že nejjednodušší cesta je přes váš vlastní smartphone. Druhou věc, kterou jsme vlastně zjistili v souvislosti s těma mobilama,
je, že rodiny historicky si udržovaly vždycky velkou pracovní stanici, nějaký počítač, který prostě byl někde třeba v kuchyni, nebo v obejváku, nebo v dětském pokoji a celá rodina se na něm střídala. Dokonce rodiny mají třeba rodinní e-mailové adresy, že píšete celý rodině dohromady, což je takový trošku zvláštní. A teď se zjišťuje, že pro tu rodinu, po tom, co zahodila tenhle ten velký počítač a koupili si nějaký notebook třeba nebo netbook, tak pro tu rodinu v téhletý fázi je daleko snazší, než každému koupit nový počítač, je daleko snazší si vlastně koupit dotovaný telefon. A protože jsou doma, tak jsou tam na Wi-Fi a ty telefony v podstatě nemusí mít zaplacený nějaký internetový tarify. Takže může každý z té rodiny mít svůj vlastní smartphone a může si přes tu rodinnou Wi-Fi, přes nějaký router brouzdat na internetu. Takže pak vidíte v obejváku, jak lidi sedí u televize, každý na svém křesle nebo na gauči a všichni matlají po obrazovce svýho vlastního Androidu telefonu. A tohle je věc, která úplně vlastně staví mobilní kontext na hlavu. Ty lidi vůbec nezajímá, kde jsou a co se děje kolem nich. Ty prostě jsou v práci a obcházejí korporátní policy, a nebo jsou doma a mají svůj vlastní způsob, jak se zabavit a nemusí se hádat o nějaký společný rodinný počítač. Takže to jsou ty důvody, proč vlastně má smysl takovýhle výzkum postupovat. Já teda tu Stefanii dojedu skrz, abyste věděli, jak Stefanie prožívá svůj pracovní den. Ona žije zdravě, takže žije z toho baleného sendviče, který je zdravý. No a tohle už je Rachel, takže ty už dáme pokoj, to už procházet nemusíme. Ale možná mi dáte zapravdu, že shrnout vlastně pozorování do časové osy ve tom nějaký slideshow s výrokama, s fotografiemi z toho prostředí je daleko snesitelnější pro toho člověka, který potom ten průzkum nebo výzkum má konzumovat, než když dostane takový fascikl, ve kterým jsou tabulky, grafy a nějaký prostě dlouhý, sáhodlouhý výroky. Takže bychom se definitivně rozhodli pro tuto cestu. Budeme samozřejmě furt dál udržovat nějaký data z dotazníků a budeme udržovat svoje vlastně zápisky z toho dne, z toho pozorování, ale tím finálním produktem bude pro nás PowerPoint s nějakou časovou osou. Takže ale doporučuji, pokud budete dělat ten svůj produkt nebo službu nebo něco, tak se snažte, aby ty vaše výstupy byly záživní, jinak s nima nikdo dál nebude pracovat. Možná zbavíme tady Chrome, no, ale jestli taky možná zbavíme, jestli se mi to povedá. Takže víme, že etnografie se snaží pozorovat skupiny lidí v nějakým jejich přirozeným prostředí. A teď jsem se vám snažil přiblížit i to, vlastně proč nebo kdy se jí snažíme používat. Já nevím, vy jste si řekli o tu etnografii z nějakého důvodu. Mě by zajímalo, proč jste se rozhodli vy, že byste chtěli vědět, jak se takový etnografický výzkum dělá. Nebo možná všichni ty lidi, kteří to chtěli vědět, jak moc si myslíte, že se to třeba dá uplatnit na těch vašich projektech? Laťka mi posílala předem nějaké věci do Dropboxu, takže jsem se koukal na některý z nich. A vrtá mi hlavou, jako k čemu vám to bude dobrý. Ale třeba najdeme společně nějaký způsob, k čemu vám to bude užitečné. Tady padlo něco o těch dětech z vyloučených rodin, ale zrovna to se všechno odešlo, takže se asi nedeptáme. Tam by to asi mělo smysl. Jo. Tak o co se snažíte? Nebo? Tak my tam budeme vyučovat je přišlo gramotnost prostě v jednom centru, kteří oni už tam jako chodí do toho centra, takže my jako chceme se bavit jako s nimi tam a pozorovat je a právě tím jsme hledali jako přímo v tom centru. Jo. A
to je spíš opravdu na nějaký řízený pohovory nebo řízený rozvoj. Protože vlastně čistým pozorováním těch lidí při nějaký řízený nebo navozený situaci je trošku komplikovanější. Vy budete učit pracovat s počítačem. Jo, my se spíš chceme dívat, oni už tam jako jeden počítač mají, tak jako se dívají, jako co už umělo a tak třeba. Jo, a k čemu vám to pak bude? Aby jsme mohli ty lekce sestavit jako podle toho, co Tak jo, tak tam to pozorování má poměrně velký smysl, protože to je pro vás vlastně jako zpětná vazba o tom, co je zajímá. Tam určitě jo. Tam nemá smysl dělat pro rekonstrukci. Tam skutečně má smysl třeba tohle dost často dělám s uživatelama na internetu, Vy to asi nemáte k čemu použít, ale existují prostě nástroje, které jsou schopné vám odzrcadlit, co se děje uživateli v jeho prohlížeči. Takže já, když se nasazuje nějaká nová služba, třeba do Betaverze, tak si náhodně sáhnu pro jakýhokoliv právě aktivního uživatele a odzrcadlím si vlastně na svůj displej, co ten člověk dělá na tom webu. Snažíme se samozřejmě nezasahovat těm lidem moc do soukromí a tak. Ale sledujeme vlastně jak reálný uživatel, který ani moc jako nemusí vědět o tom, že teď momentálně je pozorovaný, tak co vlastně dělá. Tohle to je trošku legálně složitý udělat, aby to bylo v pořádku. Ale vám se možná daleko s nás navodí třeba to, že z počítače vede určitě nějaký kabel, který vede do displeje, nebo mají notebooky. Tak mají počítač a z toho vede prostě takovýhle mergáčkový kabel do toho, nebo HDMIčkový kabel, DVI kabel do nějakého displeje. Tak si pořiďte rozvojku a druhý kabel si odveďte na svůj displej a koukejte se tam, je to lepší než státým zraměm. Tohle je technika, kterou normálně běžně používáme třeba v uživatelském testování. I když třeba testujeme venku v terénu a třeba sedíme v kavárně. V Praze jsou takový ty řetězce fast foodový, jako je Costa Coffee a tak, nejspíš lidi se takový budete mít taky. Tak prostě sedíme v té kavárně a u jednoho stolu sedí moderátor s kým? S povídavým subjektem. A o kus dál, díky tomu, že v té kavárně většinou dobrý připojení k internetu je tam Wi-Fi, tak přes Skype si sdílíme plochu toho počítače, u kterého tyhle ty dva sedí. A my ostatní se díváme na ten počítač. Takže ten člověk, ten respondent, není rušený tím, že by u toho malého kavárenského stolku s ním sedělo třeba 6 lidí. Oni dost často ani nevědí, nebo si to nedokážou spojit, nebo si na to brzo zvyknou, že na ně někdo další kouká. Dost často brzo zapomenou i na to, že když máte puštěnou kameru, tak ona vám třeba červeně svítí nebo něco takového. Takže je to docela nenásilný způsob, jak pozorovat uživatele v reálném prostředí. Když vy víte, že vám přijdou do nějaké místnosti, máte pod palcem jejich počítače, tak je to asi nejjednodušší věc. Prostě koupit si rozvojku na VGA kabel, to je 10-korunová záležitost. Jako do 100 Kč se určitě vejdete. Každým hardtu, nějakým datárku, elektrovodu, nebo čím to mít budou. Takže to můžete zkusit. Tohle je dobrý. Třeba tyhle ty techniky se používají s důchodcema nebo se seniorama, pro který fungují vlastně podobný programy, jako nejspíš děláte vy. Snaží se různý neziskovky začlenovat zpátky seniory do života tím, že oni jsou v podstatě vyloučení díky digital divide z toho fyzického života. Takže se pak sleduje vlastně ne, kde má ten senior problém, aby se zlepšovaly ty lekce, ale že se vlastně sleduje, čím se ten senior na tom počítači vlastně baví. Kdybyste neměli náhodou přímo pod palcem ten počítač toho člověka, tak můžete využít různé technologie, které používají třeba správci sítí pro vzdálený přístup k počítači. Dneska se dá přistupovat vzdáleně k počítači, aniž byste museli nějak složitě řešit třeba remote desktop, nějakou vzdálenou plochu. Dneska existují nástroje, které jsou ve Flashi, takže nepotřebujete nic instalovat. Stačí si otevřít webovou stránku a potvrdit, že souhlasíte s tím, aby bylo navázené nějaké spojení.
pak můžete běžet kdekoliv na světě a sledovat, co se děje na počítači někde jinde. Velmi často se tyhle ty techniky používají pro třeba jako vzdálenou pomoc tomu uživateli, který není si úplně jistý na počítači. Takže když hledáte třeba ten způsob, jak vlastně dělat nějaký průzkum nebo výzkum a nebýt v roli toho výzkumníka, toho pozorovatele, tak se můžete formálně stavět do role toho, kdo pomáhá s nějakým problémem na počítači. A díky tomu vlastně můžete zjistit, jak přesně ten člověk ten problém vlastně chtěl řešit sám od sebe. Proto to se hodně často používá vlastně v helpdesku u výrobců nějakých softwarů, kdy tyhle ty data, které ten helpdesk sbírá, jsou strašně důležitý pro různý další vývoj toho produktu samotného. Takže pokud by se třeba ten váš projekt zvednul v nějaký e-learning, který by probíhal na dálku, tak tyhle ty nástroje fungují docela dobře. Dneska už na podobném principu může fungovat i obyčejný Skype. Dneska v těch posledních verzích Skypeu můžete sdílet plochu obrazovky. Takže pokud budete schopni ten Skype dostat do té fáze, že sdílí obrazovku, tak můžete vlastně dělat třeba uživatelská testování nebo pozorování, aniž byste s těmi lidmi byli třeba přímo nějaké místnosti. Což je hodně velký posun dopředu. Dřív na to byly potřeba nějaké telekonferenční zařízení a podobně, a dneska už nejsem. A pojďme se podívat na to, jak vlastně takový etnografický výzkum by mohl probíhat. A my, to už je vložně praktická věc, takže já se zahodím tu prezentaci, protože to vás není zajímavý. Aha. První věc je, tedy já jsem si to pardon řeknu pro sebe, jenom kvůli poznámkám, ne kvůli tomu, abyste nic nevěděli. První věc je, že si musíte dobře vybrat vlastně respondenty. Vy když děláte na tom projektu s těma dětma, tak to máte jasně daný, protože tam ta cílová skupina pravděpodobně úplně přesně sedí, jestli se vám nestane, že byste si pozvali někoho jiného. V jiných projektech to může být trošku náročnější. V jiných projektech může být těžší taky navodit to, vlastně dostat se k těm uživatelům nebo k těm respondentům natolik blízko, abyste byli schopni dobře pozorovat. Co je důležité? To pozorování nemůžete dělat v navození situace. Nemůžete si třeba říct, OK, tak my se nedostaneme k tomu člověku domů, tak si tady na škole učíme nějaký kabinet a přivedeme toho člověka sem, řekneme mu, ať se chová jako obvykle a budeme na něj chodit. To prostě nefunguje. Jakmile někdo ví, že je pozorovaný, tak už mění vlastně to své chování. A tím pádem musíte snažit co nejvíc vlastně potlačit ty projevy té vaší vlastní přítomnosti. Takže vůbec ne navození přítomnosti. A do toho pozorování byste téměř neměli vstupovat žádnýma svýma otázkama. A pokud do toho vstupujete, to se dělá velmi často, pokud vstupujete hned, tak se to velmi často dělá někde, kde ten pozorovaný subjekt, ten respondent, nemá problém s tím, že ho někdo pozoruje. Takže když byste třeba šli s někým nakupovat a byl to někdo váš známý a dohodli byste se, že budete společně nakupovat, tak tam to vlastně ten subjekt nebere jako, že je pozorovaný, ale bude to tak, že jste jeho kamarádi a že jdete prostě někam spolu. Budete hodně těžko hledat tu cílovou skupinu, která vás bude považovat za kamarády, aby s váma šla nakupovat. To asi je dost těžké. Ale můžete to tímhle tím způsobem vlastně zajistit. Tam potom opravdu můžete, kdykoliv nastane pro vás nějaký zajímavý okamžik, tak se můžete v ten okamžik hned zeptat. Třeba když někomu učíte pracovat s počítačem a on ten člověk něco udělá, tak se toho člověka hned můžete zeptat, proč to udělal. Ne teda takhle, nemůžete klidně fakultat, to znamená, že proč to udělal. Ale musíte se zeptat, jako, co čekalo, že se stane třeba. No, ne to samozřejmě formulovat, jako, co se čekalo, že se stane. No, jako, musíte se neustále vlastně snažit uzbuzovat tu důvěru toho člověka na to, aby se vám natolik otevřel, aby neměl potřebu se nějak extrémně do něčeho projektovat. Co je strašně důležité, je, že vlastně tím etnografickým výzkumem máte sledovat vzorce chování a co to chování ovlivňuje. Takže pro vás je strašně důležité, když
sledujete nějaký subjekt, když pozorujete nějakého respondenta, tak je pro vás důležitý zaznamenávat si nejenom, co dělá, ale taky v jakém prostředí to dělá. S kým přišel do styku, jestli ho něco vyrušovalo, jestli mu třeba chodí SMSky, nebo jestli je v časovém presu, jestli je ve chvíli, jestli co se děje vlastně kolem něj. Můžete říct třeba, že teď je v kavárně, tak si to poznamenejte, že je v kavárně. Je ideální třeba tu kavárnu nějakým způsobem obsat. Něco jiného je kavárenský řetězec ve stylu Starbucksu, Costa Coffee, já nevím čeho dalšího, Cross Cafe a podobně. A něco jiného je třeba tady ten Falk. Zas u těch kaváren taky jsou různý typy, že jo? Jsou kavárny intelektuální a jsou takový ty poš nablízkaný kavárny třeba pro lidi, co chodí na diskotéku nebo pro turisty a tak. Takže tohle je všechno důležité tam říct. Můžete tam někdy napsat, jestli jsou tam v té kavárně malé stolky nebo velké stoly, jestli ten člověk si sednul k malému stolu, jestli sednul do kuřáckého, nekuřáckého, jestli okolo jsou lidi s notebookama nebo s knížkama, jestli prostě cokoliv, co jako pozorovatele zvládnete, o tom kontextu zaznamená, se vám může hodit. Někdy se pro to pozorování používá to, že nemůžete být s tím člověkem, nemůžete být v tom místě. Třeba můžete pozorovat lidi, jak se chovají při čekání na letadlo. Úplně bez problémů se vám vlastně podaří s palubní vstupenkou se dostat vlastně za odbavení do nějaký té bezcelní zóny. A tam pak se můžete vlastně procházet a koukat se. Takže nemusíte člověk o vás vědět, že ho pozorujete, vy můžete stát úplně v opačném rohu. A pokud se vám povede ty lidi třeba natáčet na kameru, což už může být v takovémhle prostředí docela těžký, tak můžete potom si vzít ten záznam a můžete si v něm vytvářet vlastně nějaké značky. V podstatě nejčastěji, když byste to teda nechtěli dělat úplně profesionálně, tak nejčastěji vám tomu pomůže titulkování filmu. To asi zvládnete dělat do velké míry i sami, že máte nějaký videozáznam a k němu dodáváte titulky, tak tohle je třeba princip, když máte nějaký video a potřebujete si ho nějak anotovat, tak nejjednodušší je prostě napsat si k němu titulky, protože vám to bude zní divně, se to taky dělá. A když jste v nějakém prostředí, kde není přijatelný, abyste fotografovali a není přijatelný, abyste tam natáčeli něco na video a nechcete, aby ty lidi měli pocit, že je smilujete, což je třeba typicky to letiště nebo nádraží nebo něco podobného, tak je docela dobrý umět kreslit. Velká část vlastně pozorování se odehrává tak, že máte skicák a tušku, až máte si. Nikomu není podezřelý člověk, který si maluje. Třeba v našem výzkumu se snažíme zjišťovat vlastně, co dělají lidi s mobilem. A jedna z těch věcí, které nás hodně zajímá, je třeba kde si ten mobil vytáhnou, jestli si prostě k němu pohodlně sednou. Když už si teda k němu pohodlně sednou, tak někdo jde a naskicuje si, v jaký poloze ten člověk vlastně momentálně s tím mobilem je. Což někdy je docela důležitý pro to, abyste věděli, jestli v té poloze vydrží dlouho nebo ne, jestli třeba si sedá nějak jinak, jestli mu tam dopadá světlo nebo ne. Tohle můžou být teoreticky hodně důležité věci. Takže pokud to nebude tak, že byste sledovali někoho, co dělá na počítači, ale potřebovali byste sledovat někoho v nějakém živém prostředí, trojrozměrným, tam někde venku, a nemohli byste fotit a nemohli byste natáčet nic na video, tak je docela dobrý si čmárat. Je docela dobrý, když si čmáráte, tak abyste nechodili za tím člověkem a nečmárali si, to je právě. Prostě si najdete nějaký tichý kout, tam se popřete a čmárejte si. Já si dovedu představit třeba na českým, že si někdo může opřít třeba na nějakém rohu a něco si čmárat a nikomu to nepřijde divný. Že pokud dál někdo hraje kytaru, pokud dál někdo prodává nový prostor, zrovna zásobují nějaký podnik, nějaký dodávky, o pár metrů dál někdo vybírá peníze z bankomatu a probíhají tam třeba nějaký stavební úprav. Třeba v takovémhle prostředí si vůbec nikdo nevšimne, že tam stojíte a skicujete si. Když to, kdybyste se tam postavili s kamerou, nebo kdybyste tam stáli s fotákem, tak jste strašně nápadní.
takové ty kamery třeba v pušce takové. Aha. Tak, když natáčíte lidi na veřejném prostředí, na veřejném prostranství a nesnažíte se to použít proti ním, tak je to docela jako dobrý, jo? Ale podle zákona byste měli, než začnete natáčet, přijít a říct, teď vás budu natáčet a můžete pak mít klidně pušku, ve který je nějaká neviditelná kamera. Proč ne? Na těch veřejných prostranstvích, i když jsou tam třeba jenom ty průmyslové kamery, tak u té průmyslové kamery ze zákona musí být cedule, že jste natáčení. A musí tam být třeba registrační číslo u úřadu pro ochranu osobních údajů. Takže tohle si dělá hodně těžko. Ale pokud to chcete dělat nějakým grilovým způsobem, tak se dají zhruba za $100 koupit špionský brýle. A kdy máte v brýlích takhle kameru, ona už je dokonce HD, takže je to docela dobrý. V těch brýlích máte normální takovou kartu, jako je do foťáku, nebo máte v mobilu takovou malou kartu a paměťovou a na to si to nahráváte. Takže to se dělá. Ale není to legální. Špionský brýle jsou strašně fajn. Já si je chci na příští rok nechat pořídit do práce. Ale ne proto, že bych já někoho natáčel, ale protože chci vlastně ty brýle půjčovat lidem. Budu od nich chtít, aby je používali místo toho deníčku. Budu chtít, samozřejmě nemůžete natáčet celý den, kdo by na to chtěl koukat, ale můžete třeba poprosit, aby si ty brýle nasadili, než jdou třeba nakupovat, nebo můžete poprosit, aby si je nasadili, když jdou třeba něco vydražit na Alpro, nebo v těchto těch situacích, které jsou poměrně časově omezené, tak se to dá. Docela zajímavá, když se teda bavíme o natáčení špionských brýlích a podobně, tak docela zajímavá technika je těm lidem, kteří se pohybují, dát brýle nebo nějakou konstrukci, který obsahují oční kameru, protože pak víte, kam se koukají. A to asi vy moc nevyužijete. V Čechách existuje snad jenom jedna firma, která má špionský brýle, který to vyrobil. Protože ty brýle stojí zhruba 50 000 eur. A kdyby se vám to náhodou pro nějaký projekt hodilo, tak jelikož jste studenti, tak si myslím, že klidně můžete napsat do konstatu, napsat jim, co děláte za projekt a jestli by třeba mohli výstupy z toho projektu oni použít pro vlastní propagaci nějak nebo prezentaci. A třeba by vám ty brýle půjčili, protože si nemyslím, že by každý den byly ty brýle někde pronajatý. Jinak oni to půjčou zhruba za 30 000 na den, takže si dovedete představit, jakou to pro ně má hodnotu. Ale nikdo jim nedovolí prezentovat výstupy z jejich vlastních projektů, takže pokud vy děláte na nějaký studentský práci, ty špionský brýle s tou oční kamerou by se vám hodili, tak ta firma Konstat je v Čechách a normálně funguje, takže se jim asi můžete normálně rozumět. Když jste někde v terénu, nenatáčíte, nefotíte a neumíte kreslit, tak si pište. Dneska si nemusíte jenom psát, dneska můžete mít mobil s handsfree a nikdo se nebude divit tomu, že si povídáte. Jo. Takže můžete použít tenhle ten divný trik, použít svůj telefon jako diktafon a chodit s bondovkou a povídat si samým se sebou. Jestli jste větší cresoni, tak ani tu bondovku mít nemusíte a můžete si povídat sami se sebou. Ale ze své vlastní zkušenosti vím, že video a zvukové nahrávky se strašlivě špatně zpracovávají. Na každou hodinu, kterou nahrajete, budete potřebovat alespoň hodinu a půl na to, abyste potom s tím něco dělali. Takže úplně nejlepší věc, kterou můžete udělat, je psát si. Američani mají, nebo anglicky mluvící lidi mají oproti nám ohromnou výhodu, že existují pro angličtinu hodně dobrý softwary pro přepis mluveného slova. Pokud máte hezkou češtinu a mluvíte dobře česky, tak možná najdete i software, který by vám takhle fungoval pro přepis mluveného slova v češtině. Já ze svým vlastní zkušenosti vím, že když si po sobě přečtu něco, co mě strojově přepsalo audio záznam, tak je to jenom zábavný, ale není to hodnotné. Když se podíváte na strojový přepis mojí přednášky z letošního brněnského barcampu, tak zjistíte, že Satori mi to přepsalo jako Statori.
A téměř nic se prostě nehodí do toho, co jsem mluvil, o čem jsem mluvil. Takže z toho vznikla taková jako dadaistická přednáška. A já plánuju, že příští rok tu svoji přednášku, kterou jsem tam letos měl, zopakuju. Ale budu to číst z toho přepisu. Tak doufám, že se přijdete třeba podívat. Ale prostě, co vám můžu doporučit, je opravdu pište si. Je mnohem lepší mít třeba poznámky psaný rukou, než mít audio záznam. Je to mnohem líp se s tím pracuje, líp se to vyhodnocuje. Když budete chtít, tak vám to i někdo přepíše. Ty audio záznamy, já se popravdě řečeno, já už je sám nechci vůbec přepisovat. Takže dost často, když mám audio nebo video záznam, tak prostě použiju služeb virtuální sekretářky, která chudák pracuje třeba někde v Krnově. A normální MP3 pošlu a za nějakých 40 Kč na hodinu nebo na kolik prostě získám zpátky přepis, což je pro mě jednodušší. Vám se nebude chtít nikomu platit. A já vám říkám, to je tak strašně špatná práce, prostě nechtějte přepisovat texty, takže si radši píšte. Takže si vám můžu doporučit, až budete dělat pozorování, tuška, papír. Když budete odvážní, skicujte, když ne, tak si prostě zapisujte. Takhle výpadky, protože tím, že mluvím z patra, tak se pak potřebuji ujistit, jestli jsem na něco nezapomněl. A tohle to bude platit jak pro etnografické pozorování a stínování, tak i pro uživatelské testování. A když jenom budete do ulic a budete pozorovat lidi, tak je to do velké míry mrhání vaším časem. A když nevíte, co hledáte, tak to hledáte mnohem díl. Takže je docela dobrý si předem říct, nebo připravit nějakou hypotézu, říct si, co vlastně chcete zjistit, nebo o čem něco chcete zjistit. Nestačí jenom, že si koupíte rozdvojku na kabel display a budete hodinu koukat, jak někdo prostě brouzdá po internetu. Musíte si říct, na jaký otázky hledáte odpověď. Tohle je docela těžká věc. A tak já, když se pohybuju v nějaké oblasti, o které vůbec nic nevím, tak si udělám pre-test. Zkusím si sám na nečisto připravit nějaký hypotézy, nějaké otázky. A udělám si třeba dvě pozorování na nečisto. A jenom díky těm pozorováním si potom zpřesním ty otázky, nebo zpřesním si ty hypotézy, nebo některé otázky úplně zahodím. A teprve potom dělám ten ostrý test. Běžně se to takhle dělá. A velké agentury to nedělají třeba na dvou pozorováních, ale jsou schopní třeba udělat celý ten projekt dvakrát. První na nečisto a to druhý už správně. Takže pokud se do toho budete vrhat vy, tak třeba doporučuji, jak v tom uživatelském testování, tak v té etnografii. Připravte si nějakou hypotézu o tom, jak se lidi budou chovat, nebo o tom, jak projdou nějakým vaším připraveným scénářem. A udělejte si nejdřív nějaký test na nečisto nebo nějaký pozorování na nečisto, abyste si pověřili, že jdete vlastně po správné cestě. A když se budete pouštět do uživatelského pozorování, nebo když se budete vůbec pouštět do pozorování, tak si zajistěte, abyste měli dost sebou papíru a tužek, abyste měli třeba shine kartu, aby vás nechytli revizoři, že si děláte pozorování, takže těžko budete o tom revizoru vysvětlovat, že tam pracujete. A je dobrý třeba počítat s tím, že může začít pršet a podobně. Zkuste si předem připravit to, co budete potřebovat v daném čase a v daný lokalitě, kde se ten člověk chce pohybovat. Pokud se rozhodnete jít za někým do kavárny, buďte připravený mít v kapse 30 Kč na nějaký levný kafe, abyste se tam necítili blbě. Nebo mějte sebou třeba knížku nebo noviny pro případ, že budete potřebovat chvilku někde sedět a dělat, že tam vlastně jako nejste. A to je za mě docela důležitý. Já třeba strašně nerad, když chodím na ty pozorování, sebou prostě nějaký velký vercek. Kolegové mají chvíli představu,
že při pozorování mám s sebou takový ten velký kufr, který nosí muzikanti, ve kterém mají prostě spoustu svých věcí, takový ten kovovek. Ale ve skutečnosti já, když jdu dělat nějaké pozorování, tak musím jenom svůj telefon. A když si potřebuji něco vyfotit, tak si to vyfotím radši telefonem, než abych měl s sebou zrcadlovku. Jo, přestože pro mě může být jako lepší pracovat s tou zrcadlovkou, budu to mít ostřejší, budu mít lepší světlo, tak zbytečné věci navíc vás budou strašně zpomalovat a budou na vás strhávat pozornost. A i když ten subjekt vlastně souhlasí s tím, že ho budete fotit, je lepší ho fotit mobilem, než nějakým foťákem. Představte si, že jdete se někým na trh a každou chvíli si vyblesknete, jak poměřuje rajčata. Myslím, že na zeleňáku by za chvilku všichni věděli, že se tam něco děje. Když to, když budete furt mít mobil, tak i když budete mít souhlas té fotografované osobě, tak je lepší tvářit se, že vlastně jenom na tom mobilu děláte něco, že prostě neumíte chvilku být bez mobilu, než že byste vytáhli ze zrcadlovky a vyfotili si nějaký stán. Těmhle tím věcem je strašně dobrý si to vyzkoušet, abyste si neřekli, že budete trávit třeba celý den výzkumem a pak teprve v průběhu toho dne jste začali zjišťovat, co vám vlastně pro to chybí. Tak právě proto je dobrý si to třeba rozdělit do více krátkých období, já nevím, třeba do 3 hodin a říct si, že každýho toho člověka budete sledovat 3 hodiny a ne víc než jednoho denně. Abyste měli šanci mezi tím si vlastně vyhodnotit nejenom ty hypotézy, ale zároveň třeba i to, jestli jste dobře vybaveni. Já jsem při poslední své akci zjistil, že potřebuju trekový boty a že by se mi hodila pláštěnka. No, takže ve svých běžných botech a s deštníkem nebo s tím, že přeběhnu, se mi nějak jako extrémně nemohlo dařit to dělat dobře. Jo, další věc je, že když někam jdete s těma lidma, zkuste se předem s nima, dohodnout na tom, co asi tak vás může během toho dne očekávat. Já jsem vám dneska už několikrát říkal o tom, jak jsme chtěli jít za jednou naší respondentkou do práce, k tomu telekomunikačnímu operátorovi. Tak prostě pokud víte, že ten člověk půjde do práce, tak se zkuste předem domluvit na tom, jestli vás tam pustí nebo ne. Předem zkuste třeba vyplnit nějaký papíry, NDAčka nebo něco podobného, aby vás tam pustili. Neřešte to až v ten okamžik. Tohle je strašlivě důležitý. To je to samé, jako zjednat se přístup do budovy je na stejné úrovni, jako že si předem koupíte šalivka. To je stejný vlastně přístup. Ne všude vás pustí, tak zkuste se připravit i na tohleto, že potom se dohodnete s tím respondentem, že zrekonstruujete to období, kdy vlastně jste nebyli spolu. Ty prítesty se vám budou strašně hodit i na jednu věc. Já třeba, když jdu někam s notesem a zkuškou, tak já neumím bohužel psát moc rychle a bohužel neumím těsnopis. A tak jsem si nacvičil takový rebusy a mám nějaký značky a ty si prostě čmáhám, třeba hvězdičky, vykřičníky, kolečka tak. A mám někde k tomu legendu, že vím, co to znamená. Úplně stejně třeba můžete pracovat se slovy. Představte si, že místo toho, abyste složitě psali, co se děje, tak si můžete předem ty situace na nějakém tom výčasu kategorizovat. Řeknete si, že existuje prostě typ chování, který když se stane, tak si ho jenom poznačíte. Tohle je věc, kterou jsme se v našem uživatelském výzkumu naučili od výzkumníků, kteří pozorují zvířata. Ty většinou ty zvířata pozorují nezastřeně s kamerou. Prostě si lehnou někde do trávy, mají ten dlouhý objektiv a pozorují, jak se antilopy pasou a jak jdou pít. Až se tam pak objeví lev nebo něco takového a antilopy utečou, ta poslední ne. A tak zastraší toho lva tím, že si stoupne na zadní nebo něco takového. Tohle oni mají všechno nahrané na tom videu. A potom tráví ten strašně dlouhý čas tím, že to video si potřebují nějak zpracovat. A oni
aby nezabrali příliš mnoho času, tak mají předpřipravené klávesové zkratky, které jim vlastně zapisují ty slova, které by potřebovali vlastně k tomu, aby označili tu situaci. Zase, vy asi nebudete mít nějaký nástroj, jako je Transana nebo něco takového, že byste měli video a mohli byste si na klávesových zkratkách předpřipravit nějaký tagy, nějaký labely na daný časový značky, to asi mít nebudete. Ale existuje nástroj, který je v Javě, takže běží pod každým operačním systémem a je od IBM a je zadarmo, kde vlastně máte možnost k jednotlivým časovým úsekům nebo časovým okamžikům k videu, videozáznamu si vlastně dělat poznámky. Tohle je docela dobrý, pokud budete mít video. A nebo se potom teda hodí to titulkování a můžete použít třeba nějaký doplněk do vašeho operačního systému, který rozepisuje textové zkratky. Nevím, jestli to používáte, já to třeba na Macu nepoužívám, ale některý lidi, kteří hodně píšou, tak místo toho, aby napsali dobrý den, tak napíšou DDD. Ten software se sám postará o to, že se to rozpadí na dobrý den. No tak třeba takový to nástroj je docela užitečný. Ale spíš si myslím, že pokud budete někoho natáčet na video, tak si pak řekněte, já vám pošlu odkaz na ten nástroj od toho IBM, který si můžete vlastně takovat. Máte teď představu o tom, co potřebujete pro to, abyste šli udělat ten etnografický výzkum? Už potřebujete pláštěnku, zvěknout do té šalin kartu, zjednat si předem čipovou kartu návštěvníka pro vstup do nějakého vojenského prostoru a nevím, co potřebujete. Potřebujete mít pořezanou tušku, radši dvě. Potřebujete mít sešit, který má tvrdý desky, takový to nějaký, teda dnešní mám přímo tuto značku, ale aby se vám s ním nestalo tohle, když píšete. A to asi všechno. Nenahrávat, nenatáčet, zapisovat, čmárat. Předem si připravit svoje vlastní značky. A vzhledem k tomu, že jste studenti, tak já předpokládám, že tímhle způsobem vlastně si zapisujete třeba na přednáškách, ne? Tak máte docela dobrou úpravu na začátku. Asi si nepíšete slovo od slova, co ten člověk říká, nebo neděláte si ty rychlý výpisky, ale nejspíš máte nějakou techniku note-takingu, kdy malujete. Takže se změníte, tak možná ne. Možná jsem to opravdu takhle divný já. Fajn. Je docela dobrý, když budete sbírat vlastně ty účastníky toho vašeho výzkumu, ty recipienty, aby si na vás co nejvíc zvykli. Takže když to budou cizí lidi, ne vaši kamarádi, tak se snažte se s těma lidma několikrát potkat. A pokud možno v nějaký neformální atmosféře. Čímž neříkám, že se s nima máte vyspat nebo božrat. Ale bylo by to ideální, obojí. Protože pak by pravděpodobně vůbec jim nebylo divný, že je sledujete, že je pozorujete. Jen neformální... Cože? Málo kdy pozorujete skupinu, jo? Je lepší pozorovat, když budu jednotlivě. Takže se to dá pak i nafánovat. Ale požrát se se všema dohromady asi zvládnete bez problémů. Pokud jste nemyslíte, že to bylo. Takže zkuste si vymyslet předem něco neformální. Třeba i s těma dětma, pokud byste nebyli nějakými narušiteli toho prostoru, tak je dobrý s těma dětma se předem někde vidět, aby už vás znali dříviš. I když budete třeba chodit k někomu do práce, tak se snažte třeba si tam zjednat brigádu a dělat jim tam poslíčka, recepční, zalejvat kytky, cokoliv. Prostě zkuste se domluvit, když budete k někomu do zaměstnání a budete pozorovat lidi, jak se chovají v zaměstnání, tak se zkuste domluvit se šéfem na tom oddělení, že abyste co nejvíc splynuli s tím prostředím, že tam třeba týden budete chodit zalejvat kytky. Je to blbost, ale prostě lidi si na vás nic zvyknou, budou vědět, že se tam utáte. To zalejvání kytek je mimochodem hodně dobrá věc. Že ty kytky bývají na dost různých divných místech a vy, když budete potřeba sledovat nějakého konkrétního zaměstnance nebo pracovníka, tak pokud on ví, že zalejváte kytky, tak jste pro něj neviditelní. A to je další docela dobrý postřeh. Uniformy kradou lidem tváře. Takže zdravotní sestry, těch si nikdo nevšímá, policajtů si nikdo nevšímá, lidí v montérkách si nikdo nevšímá. Takže pokud najdete prostředí, ve kterém se chcete pohybovat, zjistěte, která uniforma je v tom místě akceptovatelná. Letušek si každý všímá, pozornost.
A snažte se vlastně vymyslet si na sebe nějaký lhátnutí, aby se tam co nejvíce zapadly. Takže já, když velmi často dělám ty svoje výzkumy v kavárnách, tak se musím z tohohle toho převlíknout do něčeho, co víc odpovídá té kavárně, třeba do který jdu. Do toho Costa Coffee se musím říct jenom bohátnout trošku jinak, vezmu si tepláky, když je to v nákupánku, tak jako adidasky třeba, 4 plus 1 adidas. Když jdu naopak do intelektuální kavárny, tak samozřejmě musím mít nějaký hnědý manchesterový sako a nějaký výraznější brýle, než mám v tom sobě. A ideálně utržený sluchátko v kapse. Vidím, že jsme byli ve stejné kavárně. Takže snažte se přijít na to, přemýšlet o tom, jak se budete oblíkat. Můj nejlepší postřeh je, že když si kluk vezme na sebe oblek, tak mu nikdo nic neřekne. Ale když se oblíknete o trochu hůř než ty lidi kolem vás, tak jsou k vám strašně skolívaní. Nesmíte se oblíknout o moc hůř. Nesmíte smrdět třeba. Pokud nejdete do nějaký typy třeba na stojáku. To je taky moje oblíbené místo, kde sleduju lidi, co dělají. Tak je, že si stoupnu do výčepu a sleduju, co lidi dělají. Třeba u nás na Andělu je dost dobrá restaurace. Má množstvo po sebe. A tam je výčep. A tam jsou lidi, kteří prostě stojí u toho piva a lámou do sebe jednu plzeňskou dvanáctku za druhou. A při té příležitosti vytáhnou iPad a ukazujou si na tom iPadu a posílají si ho tam mezi sebou, co jako kdo dělal na dovolený a říkal do chyby, nebo něco podobného. A to je strašně důležitý moment. Tak v takovém případě samozřejmě nesmíte přijít až příliš dobře bohátnutí. Musíte vypadat, že tam patříte a nejspíš tam nevydržíte s žusem. No, takže to je, musíte přinášet nějaký oběti. A to souvisí s tou uniformou. Prostě to je stejné, jako kdybyste pozorovali zvířata, tak taky se potřebujete trochu maskovat, aby vás ty zvířata nějak nespozorovali. Při přípravu máme, způsob zaznamenávání dat máme, to, že se máte oháknout, aby si vás nikdo nevšímal, to je zvláštní. Docela zajímavá věc, to nesouvisí tolik s tím etnografickým výzkumem, s tím pozorováním. A docela zajímavá věc, taky to spadá do těch etnografických metod, je, že vyhodnocujete nějaký texty. Třeba čtete někomu e-maily, nebo čtete někomu SMSky, nebo posloucháte nějaký rozhovor lidí. To je docela zajímavá věc. Když třeba budete nahrávat někomu na video nějaký rozhovor, tak je strašně důležitý si říct, co vás vlastně zajímá. Jestli vás zajímají nějaký zlomy, třeba zlost, nebo obrana, nebo zaútočení na toho člověka, se kterým se ten subjekt zrovna baví. Tohle to se strašně často používá třeba, když pozorujete lidi v obchodě. Představte si krám s mobilama, jak tam chodí lidi reklamovat svoje zboží. Když v tom krámě dáte průmyslovou kameru a dáte tam ceduly, tenhle krám je sledován průmyslovou kamerou, tak je to úplně v pořádku. Ty lidi to akceptují, protože jsou na to víceméně zvyklí. A vy pak můžete sedět a zkoukávat to video. A můžete k tomu mít vlastně ten záznam zvukový těch rozhovorů, těch lidí. A můžete si normálně kategorizovat to pozorování. A můžete i z kvalitativního pozorování udělat kvantitativní výzkum. Takže si děláte čárky za každý prostý slovo, který ten člověk, ten zákazník řekne prodavači. Nebo že za každý zaútočení, nebo za každou omluvu, kterou řekne ten prodavač, nebo za každou lež, kterou řekne ten prodavač tomu zákazníkovi. A můžete potom jako říct, že rozhovor mezi zákazníkem a prodavačem se stává z 20% ze lží, z 5% ze sprostých slov a máte třeba i grafy. A můžete porovnávat různý segmenty, že ženy jsou třeba méně sprostý, že naopak třeba ženy víc lžou.
A může to být pro vás docela zajímavý kvantitativní pohled na ty kvalitativní data. A jo, je docela dobrý vědět nejenom, že se to stalo, ale jak dlouho to trvalo, abyste měli představu, že z pětiminutového rozhovoru někdo sice řekl třeba 15krát hovno, ale nerozplyvávalo ho. No, když to někdo jiný byl vulgární daleko jako košatějším smyslu. Jo? Já teď mě nenapadají žádný jako dlouhý zprostý detanie, ale nejspíš to už někdy zažil. Tak je docela dobrý si třeba tu konverzaci rozsekat na časový údaje a vyhodnotit si zvlášť každý ten časový údaj. Když byste si třeba nahrávali teď moji přednášku, máte skoro 3 hodiny času, pak si můžete sednout a říct si, že každou minutu zhodnotíte. Jestli jsem se usmíval nebo neusmíval. Jestli jsem byl žuviální, vulgární. To si můžete dělat za to normálně v těch okamžicích čáky a může vám to strašně moc pomoct vlastně vyhodnotit moji přednášku. Můžete si dělat čárky za to, kdykoliv jste se mi zasmáli. Můžete si dělat čárky za to, kdykoliv jste se mě na něco zeptal. A na základě tohohle toho můžete třeba vyhodnotit několik takhle přednášejících tady a můžete říct, že já jsem byl spíš jako leklá ryba, že jsem příliš nemluvil. Můžete si dělat, za každý příklad si můžete dělat čárku, můžete zjistit, že já jsem mám, tak můžete dávat žádné příklady. A na základě toho můžete získat poměrně dobrý hodnocení těch přednášejících, což je vlastně způsob vyhodnocení nějakého pozorování nahraných na video. Tohle je poměrně dobrý způsob, jak se poprat s nějakým pozorováním. A zase to chce jenom dopředu vědět, kterých momentů se chcete chytat. To se vám může hodit třeba s těma dětma. Kdykoliv budete mít nějaký rozhovor, který jste schopni zaznamenávat, tak je pak dobrý ho tímhle tím způsobem vyhodnocovat. Strašně důležitý, abyste si byli vědomi svých vlastních předsudků. Můžete nakrásně se o sobě myslet, že žádný předsudky nemáte, ale s největší pravděpodobností se vám budou do vašeho hodnocení nějakým způsobem promítat. Je to fakt strašlivě těžký a i profíci s tím mají velký problém. A jestli vám můžu doporučit, tak se snažte vždycky každou situaci vyhodnocovat alespoň ve dvou lidech. Znamená to, že nahrajete hodinu videa a trvá vám to 2 hodiny to vyhodnotit a jste 2, takže tím zaberete celkově 5 hodin. Je to strašlivý, nenahrávajte nic. Ale daleko lepší je, když třeba jdete ven s tím skicákem nebo jdete ven s tím notýskem a jdete 2. Je to lepší, protože třeba vám unikne méně zajímavých momentů, ale zároveň je dobrý si potom dohodnout, jak vlastně budete vyhodnocovat jednu situaci. A je dobrý, abyste ty 2 pozorovací osobnosti byly dost odlišní. Muž, žena, starší, mladší, z města, z venkova, ze čtvrti, kde žijou Romové, a ze čtvrti, kde se jezdí bavránkem. No, ona to může být jedna na čtvrtě. Tohle je fakt strašně důležitý. No. Já třeba zjišťuju, že přestože žiju na Smíchově, kde je Romů hodně, přestože chodím venčit psy a potkávám třeba 3 Romy, kteří se hezky starají o psy, tak pak jdu kolem večerky, která je vietnamská a ty Vietnamci mají psa a mě první, co mě naskočí v hlavě, je to zní podvědomí, který mi řekne, určitě ho jdou sežrat. No a tohle je strašně důležitý, jako já vím, že se snažíte tyhle ty momenty v sobě potlačovat a rozhodně o tom nebudete nikomu vykládat, zvlášť když vás natáčí. Ale je důležitý prostě mít toho druhého parťáka, který vám řekne, to bylo rasistický. A vy řeknete, tak to je pravda, jasný, tak už, ty ho nesežil. Dělejte to radši ve dvou, to pozorování. To se nemusí týkat jenom těch vlastně předsudků, které máte k různým sociálním a rasovým vlastně věcem, ale může se vám stát, že prostě si nevážíte někoho, kdo nedodělal školu a víte to o něm, nebo nevážíte si někoho, kdo přijel ve oprejskaném autě nebo ve špinavých potech, nebo jo, jako to se může projevovat. Proto je důležité, aby všechny tyhle ty momenty, které vás vedly k nějakému rozhodnutí,
jste do té své analýzy popsali. Protože můžete říct potom, OK, byl tam nějaký předsudek, ten člověk přišel prostě ve špinavých potech, nebo měl špínu zanechtán. Něco takového. Vždycky je tam, vždycky je něco, co vám vadí na těch lidech. Nebo naopak, díky čemu k těm lidem přistupujete jako spíš vstřícnější. Třeba byla to stará paní, nebo to dítě mělo motý oči. No, jako, může se vám stát cokoliv, nebo mělo krásně zelený, nebo hříškový oči, podle toho, jaký oči se vám komu líbí. Ale prostě může se, nebo můžete říct, jako tyhle psy jsou špatný, protože po nich ty pánové nesebrali ty kolínka, ale tamhle ten pes je třínovej, tam musíme dělat nějakou výjimku. No, to tak prostě jako není, poznamenajte si to. Teď jsem celou dobu vlastně mluvil o tom, jak ty data vlastně sbíráte. I jsem se vám snažil říkat, že si máte už předem připravit nějaké hypotézy a nějaké kritéria, podle kterých budete vlastně vyhodnocovat, jestli se vám ty hypotézy setkávají s tou realitou. Strašně důležitý je, abyste si co nejdřív, takhle metodicky byste to měli mít ještě před tím započetím toho pozorování, ale až nám co nejdřív si vytvoříte potom skutečně nějakou strukturu, ve které chcete reportovat ty výstupy. Protože já vím, že to je tak těžký, tak já u nás jsem hodně šel vlastně nízko a říkám, že my to vyhodnocujeme na časový ose. No, ale ve vašem případě bude asi důležité, abyste si vytvořili předem nějakou tabulku, který to budete vyhodnocovat. Takže si předem připravte ty kritéria. A to je asi to nejdůležitější. Tak, teď si asi uděláme přestávku, čeká nás zbylých asi půl hodiny a podívám se na tu uživatelskou testu. Jo? Ne? Můžu se ještě jednou zeptat. No jasně. Která asi k ničemu to otázka není, ale vyhodnocoval jste někdy takhle sám sebe, z nějakého vyrovnání. Je to strašně nepříjemné. Ale zkuste to. A vy jste to někdy zkoušeli? Jo, ve chvíli, kdy to, jako ze začátku, když jsem měl problém s tím, že jsem si nevěřil, že to dělám dobře. Je to podobné jako třeba, když si předem připravujete nějakou řeč, tak prostě tady je to podobné. Prostě zkusíte si ten scénář nejdřív sami na sobě. Nebo ve chvíli, kdy jsem měl ze začátku třeba stud oslovovat lidi na ulici, no, tak jsem se snažil to fixovat, zkoušel jsem na sobě, na přítelkyni, na rodině, na kamarádech. Ale jako postupem času zjišťuju, že prostě úplně nejlepší je postavit se na hudního centra, k vám do Vaňkovky, nebo stoupnout si do té myší díry pod hlavním nádražím a odchytávat lidi tam. A jestli vám můžu doporučit, když budete takhle odchytávat lidi, snažte se je odchytávat v době, kdy nespěchají, což ta díra pod tím hlavním nádražím není úplně ideální. Ale v té Vaňkovce tam chodí lidi dost často třeba i zavlovat. A pro vás člověk, který zavluje, je ideální. Takže jestli je ve Vaňkovce nějaká kavárna, tak to je to místo, kde byste měli dělat nábor respondentů metodou hallway. Hallway je průchodě, když to budete psát velkým písmenem, tak máte ta svý vyučující, budou si myslet, že to je nějaký Američan, který vymyslel nějakou metodu. Ale jinak si dělám samozřejmě jako i nějaké jako sebevyhodnocování, ale tam jsou ty předsudky úplně nejhorší. Máte nějaký projekt, na kterým to budete zkoušet? Jinak, kdybyste se tomu věnovali dlouhodobě, tak zjistíte, že jste postiženi. Jo? Že už pozorujete kur, vyhodnocujete všechno, kategorujete si lidi a podobně. A nebo neumíte si třeba jenom užít dovolenou. To je taky problém. Já třeba furt koukám po lidech, jak pracují s mobilem. Furt se jim koukat, co mají na displeji. Pořád si něco zapisuju.